bude to za jeden lístek, takže tady půlku, tady půlku. Ještě dejte trošku, protože to je... Já vím, já už se vám přece dneska léla, že? Jo, jo, děkuju. Pička, dobrá borbunka. Lepce se tady jsou představit. Pořáček, vypůlčice, fakt, že jo? Vinohrady se tady v vaší vesnici vyskytovaly od dávna a řekněme z těch historických odrůd tady pěstovali přímo prodlé hybridy a to bylo samozřejmě takzvané Otelo a převážně z červených Bago. Tato reva nepotřebovala žádné chemické ošetření a slízeli se hrozných ovocných vůní. Poté historicky vlastně došla doba nových odrůd z Rakouska a z Německa, také z Francie. To byly odrůdy burgundské, z Rakouska, velzlínské, neuburské a tady na Moravě samozřejmě zakořeněny, zdomácněny. V těch prvopočátcích vinohrad byl považovaný za takový posvátný, nedotknutelný pozemek, odtud vlastně planě. Nějak pramení i souběžná historie tzv. Horenských práv. Otaři budu věrně hlídat a nic krást. Ke ochytiu, ať je to člověk nebo hovado, k soudu předvést mosiu. Celý svět vlastně uznává odrůdu burgundské révy jako světovým názvem Pinot. A Pinot samozřejmě známe ve světovém, řekl bych, slangu Pinot Noir burgundské modré, Pinot Blanc burgundské bílé a Pinot Gris burgundské šedé. Samozřejmě bavíme se o hroznech. V Německu už tuto odrůdu burgundskou propagoval a rozšiřoval obchodník Roland, naši tehdejší představitelé, aby nemuseli francouzskou odrůdu, která byla z toho nevhodného sektoru, označovat názvem burgundské, tak využili tady toho názvu rulandské. Cesta k té Rulandě pro mě celkem jednoduchá. Je to víno, které šlo poprvé na výstavu, víceméně jsem si ho chtěl otestovat. Je to ročník 2009, hrozný, vyzrálý, pro mě přijatelných 23 stupňů. 4,5 měsíce byly uloženy v půdních prostorách, potom proběhlo lisování a prakticky až po 2 letech to víno šlo do světa. První zastávkou je Kyjov, no. Nepočítal jsem s tím, že to bude zas až tak úspěšné. No, je to takový test.